Násobení číslem 3, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 10 a zároveň menší než 16. Vybarvěte žlutě. Tak zase to máme. Příklady na násobení třema. Zavřete si oči. Budu dávat příklady, zkuste říkat výsledky dřív, než je já napíši a řeknu na hlas. 6 x 3 18 4 x 3 12 1 x 3 3 5 x 3 15 9 x 3 Dvacet sedm, deset krát tři, třicet. Dva krát tři, šest, osm krát tři, dvacet čtyři, tři krát tři, devět, sedm krát tři, dvacet. 1. To je první část, vypočítejte a teď ještě. Větší než 10, hledaná čísla a zároveň menší než 16, čili které násobky čísla 3 patří mezi tato čísla? 12, 15. Jinak si myslím, že tam není nic. Tak, ještě v rychlosti řešení. Máme to správně, takže se dejte do práce i vy.